Tak to ještě dohrajem. To můžete, no. Nemám se šliky. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Dámy a pánové, to byl určitě pán Suchánek. Potlesk pro něj. Na basu nám hraje teď a Beránek. Na bicí hraje Adélka Zálohová. Druhou kytaru má Ondra Schovánek. Já jsem Jára Mladejček. Knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Děkujem. Teď máme písničku, kterou určitě všichni znáte, tak si s náma můžete i zaspívat. Sustřihla mu šňůru.
je zbytečno, co máš vidět, když se sedí, jak se lítá vzůru, lítá vzůru, ve tvou zůru. Skončili jsme, jasná zpráva, není komu sok namávat víc. Jasná zpráva, rup, co nemá líc. Umíme jednu, tak chcete jí zahrát, nebo jak to vidíte? Fakt jo. Tak teď nejvíc nahlas. Fakt jí chcete zahrát? Tak jo.